Dobrý večer, vážení přátelé, protože už máme podle počasí skoro podzim, takže už dobrý večer. Dnešním hostem Studia Beta je poslanec SPD Jaroslav Bašta, se kterým se budeme bavit o posledních událostech, ale vrátíme se také i ke geopolitice, protože to je jeho parketa ve sněmovně. Takže, pane poslanče, já vás tady vítám, přeji vám dobrý večer a věřím, že dnešní pořad bude pro naše posluchače přínosem. Dobrý večer vám i posluchačům. V první řadě vzbudilo mezi posluchači v podstatě zaprvé se lhalo, určité kruhy lhaly o SPD, když tvrdili, že SPD podpořilo vstup Švédska a Finska do NATO. Už jsem to tady uváděl na pravou míru, byla to lež, protože při tom hlasování bylo 18 poslanců SPD přítomno, dva byli omluveni, protože byli na zahraniční zaplacené dovolené, a 14 poslanců se zdrželo hlasování, 4 byli proti, ne, 13 bylo, se zdrželo, 4 byli proti a jeden hlasoval pro ten vstup. Takže ano. Celkově SPD nepodpořilo vstup Švédska a Finska do NATO. A pak jsem se dočetl, že tím poslancem, který hlasoval pro vstup, byl Jaroslav Bašta. Mě to překvapilo. Pane poslanče, jaký jste měl důvod hlasovat pro vstup Švédska a Finska a nezdržel jste se hlasování, když už jste nebyl tedy proti? Tam je to úplně jednoduché, prostě člověk nemá popírat svoji vlastní minulost a své názory. Takže já bych začal těma obecnějšíma věcma. Za prvé, neumím si představit, že bych bránil malým státům v tom, aby sami o sobě rozhodovali, jakým způsobem si myslí, že zajistí svoji suverenitu a bezpečnost. A jestliže se Finové a Švédové rozhodli na základě toho, co se momentálně ve světě děje, že jejich dlouhodobá neutralita není zárukou toho, aby i nadále byli suverénní, samostatní a bezpeční, tak jako já to respektuji. To je první moment. Druhý moment, který je, tak já jsem před lety, to znamená někdy od roku 96 nebo 97, byl poslancem, tenkrát za sociální demokracii, byl jsem místopředsedou výboru pro obranu a bezpečnost. A v podstatě v době, kdy Česká republika chtěla vstoupit do Severoatlantické aliance, tak jsem navštívil parlamenty všech tehdejších členských zemí NATO. A prostě neuměl, z tohohle důvodu jsem si nedokázal představit, že bych těm Finům a Švédům nějakým způsobem bránil v tom, co oni chtějí. Protože si pamatuju na to, jakým způsobem jsme i my tenkrát brali to, když třeba někteří poslanci v Německu byli proti našemu vstupu. Jo, takže v podstatě vy jste držel tu linii, kterou jste před těmi 20 nebo kolika lety nastolili tím, že... Více, nebo skoro 25 lety. Konec konců jsem byl členem vlády, která Českou republiku do NATO
12. března 1999 přivedla. A jako i když jsme tenkrát vstupovali do v podstatě historicky nejúspěšnější obranné aliance, kterou to NATO dnes už tak úplně není, tak přeci jenom prostě bych nedokázal přenést přes srdce to, že budu měnit názory takovýmhle způsobem a především prostě, že nebudu respektovat rozhodnutí těch dvou zemí, které se rozhodly takto. Ano, naprosto chápu váš postoj ohledně toho, že jak Švédsko, tak Finsko se rozhodly, jejich parlamenty, které vzešly z voleb, jako ostatně všechny státy, nebo všechny vlády, takže se sami rozhodli, že tam do té aliance vstoupí, takže je to jejich věc a já se divím, proč tam musí být ta klauzule o tom, že musí tam být souhlas parlamentů všech členských států. To je od samého začátku a je to prostě z těch v podstatě, já bych řekl, že to je naprosto správné, je to pozůstatek těch lepších dob té aliance. No právě, zaprvé o takhle důležitém kroku nerozhodovali občani v referendu, nás jako občanů se nikdo neptal, jestli chceme jít do dalšího vojenského paktu, když jsme se vymanili z té Varšavské smlouvy. A za druhé, velmi krátce po našem vstupu, proto bylo tak urychlené, napadly vojska NATO, především letectvo, napadlo nám spřátelené Srbsko. Takže se jasně ukázalo, co to, ta aliance, co je zač. No a od té doby na to napadlo několik států, vzpomenu Libii, Irák, v podstatě pouštní bouře, tam taky fungovala na to, bojovalo na to, nebo působilo i v Afghánistánu. Které členské státy? Jako nebylo to podle článku 5 a ta účast v tomto ohledu nebyla taková. Takže jako ano. Jak se teď díváte na to obranné společenství NATO, když v podstatě od svého samotného vzniku já aspoň osobně neznám jeden jediný případ, kdyby pomohlo NATO svému členskému státu a nehledě na to, že se tady už delší dobu vede válka mezi dvěma členskými státy, tedy Řeckem a Tureckem, a NATO v podstatě nereaguje, dělá mrtvého brouka. Tak na co taková obranná aliance je, když nikdy na obranu jakéhokoliv státu nevystoupila, za to vystupovala jako agresor? Nevidíte to taky tak? Tak tady bych vás trochu opravil. Ten článek 5 byl aktivován opravdu pouze jednou, a to po 11. září 2001 následovala pak operace v Afghánistánu. Já jsem se domníval a domnívám, že NATO vzniklo jako obranná aliance Spojených států a evropských států, členských států NATO, na působiště Evropa.
proto nechápu, proč na to aktivovalo ten pátý článek na 11. září, když se to stalo ve Spojených státech. S tím přece Evropa neměla nic společného. Tak byla to Severoatlantická aliance a platilo tam právě to, že jeli napaden některý z členských států, což Spojené státy jsou a napadeny v tomto případě byly. Já bych jenom se vrátil zpátky. Ten původní účel Severoatlantické aliance, který byl, charakterizoval tenkrát jako první tajemník, který tam byl, s tím, že vlastně má tři úkoly. Ten první z nich byl udržet Američany v Evropě. To bylo jako v angličtině, to bylo teda keep in, držet Německo při zemi a keep down a Sověty mimo, keep out. Takže jako tohle byl první úkol aliance, který celkem úspěšně probíhal v podstatě až do konce studené války. Je pravda, že ta základní chyba, která se stala, bylo prostě to, že se nestalo to, co kdysi navrhoval právě český prezident Václav Havel, aby, když se rozpustí Varšavská smlouva, aby se rozpustilo také NATO. Ano, to říkal ve veřejném projevu, já si na to pamatuju velice dobře. Potom byl jeden z hlavních příznivců právě této aliance, která se z obrané změnila na útočnou. Nicméně další dotaz ohledně tohoto, než půjdeme dál, tohoto tématu. SPD, kromě vystoupení České republiky se smrtícího obětí Evropské unie, která nás vede opravdu do, a k tomu se dostaneme ještě, do, v podstatě do kolapsu, tak také je vystoupení z této aliance, protože ta se z obrané změnila na ozbrojenou útočnou pěst Spojených států. Jak to vnímáte vy, pane poslanče? Tak jako já se pořád ještě naivně domnívám, že bychom neměli zapomínat na článek 1 Severoatlantické smlouvy a trvat na tom, aby nadále byl dodržován. To znamená, aby se všechny spory a všechny záležitosti řešily mírnou cestou. Zeptám se na další poslední otázku, co se týče této aliance. Kdybyste teď měl ve sněmovně hlasovat, zdali vystoupíme nebo nevystoupíme z NATO, jak byste, pane poslanče, hlasoval? Tak, po všech těch znalostech, které máme za těch 20 let nebo 25 let. Tak to asi to nejdůležitější, co by tomu hlasování mělo předcházet, by byla alternativa k tomu, jakým způsobem bude zajištěna bezpečnost České republiky. SPD má dlouhodobý plán, co se týče branné moci, a to je švýcarský model. To znamená, že by se měla obnovit branná povinnost, měl by být státem placený, podobně jako to mají Švýcaři, šestinedělní intenzivní vojenský výcvik, a potom Švýcaři teda dostávají zbraně domů, tak to tady asi by nehrozilo. Nicméně by byly ty zbraně připraveny v nějakých skladištích a v případě napadení České republiky by byla povinná mobilizace. Takhle to aspoň prezentuje SPD. Ano,
ale jako to je záležitost, která opravdu nejde udělat ze dne na den. A jako obávám se, že za situace, kdy tedy v Evropě je válka, ať už si o tom budeme myslet cokoliv, tak na podobné hlasování asi hned tak čas nebude. Jediné, co by právě ta situace, která je teď, mohla urychlit, je to, že bychom se urychleně jako země měli vrátit k tomu principu teritoriální obrany, protože právě ty události na Ukrajině ukazují, že je to nesmírně důležitý prvek, který u nás naprosto chybí, protože my prostě nemáme armádu, která by byla schopna bránit naši republiku. Takže to první, ten první moment, než budeme hovořit o tom, jestli od někud budeme vystupovat nebo nevystupovat, tak je to, že bychom měli obnovit svoji obranné schopnost. To je běh na dlouhou trať, protože se armáda totálně zničila, což ostatně byl i záměr nejen v naší zemi, ale v podobně i v tak malých zemích ostatních. Na druhou stranu Polsko posiluje svoji armádu, když nepočítáme Turecko a vojáky Spojených států, tak Polsko má snad největší armádu v Evropě, mají větší armádu, než mají Francouzi nebo Italové. A jako zapomíná se na to, že to není jenom Polsko. Všechny státy, které provádějí samostatnou, nebo spíše samostatnou politiku na Bruselu a na dalších a na Evropské unii, tak se o tohle snaží. Mě třeba překvapilo, když jsem zjistil, že Srbsko za posledních, tuším, že 7 let, zvýšilo počet své armády 5,5krát. Takže jako je to trend, kterému se nakonec v té Evropě nikdo nevyhne. A čím dřív s tím začneme, tím lépe. Ano, to je pravda. Srbové mají tragickou zkušenost, takže se jim vůbec nedivím. Tak jdeme na další téma, než se dostaneme k dalšímu. A to v sobotu 3. bylo v Praze největší demonstrace, nepočítám záměrně milion chvílek a jejich 250 tisíc, údajně 250 tisíc lidí na Letné, protože tam to bylo úplně jinak organizované. No tak, aspoň se to tvrdilo. Tak tady 100 tisíc lidí v Praze. Jak se díváte na tuto mohutnou demonstraci, která byla zaměřena proti této vládě, která nás vede v podstatě do pekel? Tak já bych to doplnil, protože se trochu zapomíná na to, že v roce 2012 svolali odbory demonstraci na Václavském náměstí, která byla stejně početná. Bylo tam také kolem 100 tisíc lidí, ovšem tam to skončilo tím, že nakonec šéf odborář šel s Kalouskem, proti kterému demonstrovali, na pivo. A nechali se vyfotit. A nechali se u toho vyfotit a tím pádem na žádné další demonstrace tohoto typu nebyly. Ale já jenom chci říci, že ten počet lidí, který v sobotu do Prahy přijel a který se té demonstrace zúčastnil, tak myslím, že překvapil všechny.
některé příjemně, jako třeba mě, jiné, jak je vidno z vyjádření především politiku ODS a v čele s panem premiérem Fialou, tak velmi nepříjemně. A řekl bych, že ta demonstrace udělala, nebo lépe řečeno, ta reakce na tu demonstraci ze strany vládnoucí pětikoalice udělala jednu věc, jako teď už, když se podíváte na ty výroky a vzpomenete si třeba na výroky Miroslava Štěpána v roce 88-89, kdy tedy demonstrace organizovali agenti imperialismu, že jo, tak tenkrát tedy západního imperialismu, tak oni dneska říkají, že demonstraci organizovali agenti ruského imperialismu. A že organizace, a pak teda jim došlo, že by neměli obviňovat z tohohle ty demonstranty, protože přeci jenom jich je trochu moc, tak aspoň začali z toho, že jsou proruský a že jednají na základě těch de facto téměř pokynů z Kremlu organizátory. Ale ne, prostě je to naprosto přirozená reakce na to, co zažíváme celý tento rok, to znamená rekordní inflaci, zdražování energií a v podstatě ztrátu jakékoliv perspektivy před touto zimou, protože když se podíváte na recepty řešení krize, které nám nabízí vláda, tak jako jedni říkají, a budete topit tak, že nebo nám tak hezky načrtnou, kde má být teplota, akorát tam neřeknou, kdo všechno to bude kontrolovat. A případně nám řeknou, a budete se starat, tak když vám bude zima, tak si vemte druhý svetr. Ano, to je okřídlená věta paní Pekarové. Adamové, tato dáma by měla snad být zbavena své právnosti za tohleto, co říkala. Ale zeptám se vás ještě na další věc ohledně této demonstrace. Já už jsem o tom hovořil v předešlém pořadu dneska. Co říkáte na to, že tam byla připravená, a já jsem dneska dostal materiál, který to potvrzuje, že tam byly připraveny skupinky lidí, že pokud by tam vystupovali eventuálně více, jeden nebo více poslanců SPD, tak tyto skupinky měly za úkol tam udělat strašlivý mumraj, udělat tam v podstatě příčinu toho, aby kvůli SPD byla tato demonstrace policií zakázána. Z tohoto důvodu, jak jsem se dočetl ve vyjádření Jiřího Kobzy, tam Jirka nebyl, ale tam byl ještě jiný důvod, a to byl ten, že ho pan Vrábel v podstatě, řekl bych, cenzuroval. On to neřekl slovo cenzura, ale řekl, že tam musí mluvit tak, jak se to hodí pořadatelům. V podstatě takhle. Jak se na to díváte, že proti SPD byly připraveny, a dneska jsem dostal materiály okolo toho, tak že byly připraveny takovéto opatření, aby se zásluhou SPD tato demonstrace rozpustila policejně. No. Tak jako musím se přiznat, že když jsme na poslaneckém klubu
hovořili o tom, jak se k té demonstraci postavit, jestli tam máme jít vystupovat a podobně, tak právě zazněly obavy, jak se ukázalo oprávněné, z té provokace. Protože se prostě dalo očekávat, že jako útočit na organizátory té demonstrace by z hlediska další politiky nedávalo valného smyslu, protože tam to skončí, nebo to končí tím, že prostě je pan premiér Fiala označí za proruské síly, které to měly za úkol. Ovšem v okamžiku, kdyby mohli tímto způsobem dehonestovat, obvinit, případně kdyby došlo k nějakým zraněním, tak jako vlastně obvinit jedinou opoziční stranu v parlamentu z toho, že způsobila jednak zastavení té demonstrace a pak ještě další věci, tak by to mohlo mít docela nepříjemné následky, protože by to pak třeba mohlo znamenat pro vládu, že by mohli přistoupit k tvrdším opatřením, protože by měli vynikat. Ano, tady je celkem jasné, že kdo, oni jim nevadějí ani tyto strany, které se tam prezentovaly, ty vládě. Ono jim vadí SPD, bylo to nakonec zcela zřejmé z vyjádření právě předsedkyně sněmovny paní Pekary Adamové, která prohlásila o SPD jako o opozici, že by měla být tiše v koutě a šoupat nohama. Takže tady z toho jasně vyplývá, že ten, koho nejvíce ta koalice nenávidí, je právě SPD. A já se tedy zeptám, vy jste tady bojovali jako lvi teď ve sněmovně, jak to probíhalo, ty obstrukce? Byli jste tam, přesně nevím teďka kolik hodin, ale hodně hodin, jak to tam probíhalo? Takhle dopadlo to stejně tak, jak to dopadnout muselo, protože to byla ta důvěra vládě, protože oni mají pohodlnou 108, takže stačilo, aby tam nepřišli poslanci, aby tam a vůbec by to nemělo žádný jiný smysl, že jo? Tak já bych tady to ještě upřesnil, protože to byly, pokud jde o obstrukce, tak ty byly vlastně předminulý týden. Ten jako v pátek, kdy byla svolána schůze kvůli vetu pana prezidenta republiky, který vetoval zákon, který převáděl 14 miliard korun na zdravotní pojištění do státního rozpočtu. De facto šlo o to, že tato vláda okradla české zdravotnictví o 14 miliard, protože si to takhle někdy si na začátku roku nebo tak naplánovali a potřebovali to dotáhnout do konce. Takže tam probíhaly obstrukce, které probíhaly také přes noc a jako řekl bych, že velmi významným způsobem se tam mluvilo o tom, jak prostě je tato vláda ideologicky podjatá
A na jedné straně přivede nějakých 400 tisíc nových klientů, třeba Všeobecné zdravotní pojišťovny, což jsou ti ukrajinští uprchlíci, a na druhou stranu peníze, které na to mají být, tak převádí do jiných kapitol rozpočtu. Pokud šlo o ten minulý týden, tak to byla schůze, která byla svolána na čtvrtek odpoledne k nedůvěře vládě. Tu nedůvěru vládě v tomto případě, jako k tomu bylo zapotřebí hlasu nebo podpisu 50 poslanců, jak z SPD, tak s ANO jako svolavatelů, a následoval maraton, kdy se vyjádřil v podstatě každý opoziční poslanec o tom, proč by tato vláda neměla mít důvěru. Jako bohužel z našeho hlediska vládní koalici se povedlo těsně před tou schůzí a před tím hlasováním vyřešit jediný problém, který by mohl teoreticky vést k rozpadu vládní koalice a třeba k tomu, že by opozice mohla získat těch 101 hlasů, což byla otázka jmenování pana Mlejnka ředitelem úřadu pro zahraniční styky a informace, tedy civilní rozvědky. Když se prostě ukázalo, že pan Mlejnek byl dlouhodobě napojen na lidi, kteří jsou momentálně trestně stíháni a kteří i v minulosti měli, se zapletli s organizovaným zločinem, dokonce přímo asi se s nejznámějším českým moderním násilným zločincem Radovanem Krejčířem. Tak co jste na to říkal, že ministr vnitra jmenoval člověka, o kterém musel vědět tato fakta, všechny tyto, co vyšlo potom na povrch, přes toho do toho úřadu jmenoval, ale v každé jiné civilizované zemi by takovýto ministr vnitra musel podat demisi. Já si maně vzpomínám na Velkou Británii, kde byl ministr ne vnitra, ale nějaký jiný ministr, kde byl přistižen při jakýchsi sexuálních hrátkách s placenými ženami nebo s ženami, které se platí, a to byla příčina, a vůbec se to netýkalo politiky, ale toto byla příčina, že ten člověk okamžitě podal demisi. A ve Spojeném království to nebyl případ první. V 60. letech vzpomínáme na ministerského předseda Perfuma. Ano. Jak to, že pan ministr vnitra Rakušan má stále důvěru premiéra, a jak to je možné, co to je za člověka, že se nestydí, nedá demisi a nezaleze někam do kanálu? Jak to vidíte vy? No tak, když se na to podíváte, tak tuto vládu od samého začátku pronásledují aféry politického hnutí STAN, Starostové a nezávislí. Vlastně to začalo při volbách, kdy oni překroužkovali svého koaličního partnera, Piráty, takže Piráti, kteří měli v minulém volebním období, tuším, kolem nějakých
30 poslanců, tak nakonec mají 4. A, ne, měli 22 poslanců jako SPD. 22 a teď mají 4, zatímco Starostové a nezávislí se po ODS v rámci vládní koalice stali druhou nejsilnější stranou se svými tuším 33. Ano, ano. Pokud šlo, takže pak následovaly nevyjasněné a dodnes nevyjasněný původ peněz, kterými bylo toto hnutí sponzorováno, kdy bylo podezření, že přišli z daňových rájů, třeba z Kypru nebo tak. Pak byl případ pana Farského, pak byl případ pana Polčáka a asi to základní, co se stalo, tak byla ta kauza Dozimetr, kdy prostě se ukázalo, že lidé, kteří jsou od samého začátku vlastně vzniku toho politického hnutí, jsou namočeni do jedné opravdu velké korupční aféry v Praze, ale ty kořeny byly někde ve Zlíně a tam je pak jako jedna z věcí, která mě prostě naprosto fascinuje, jak je něco takového vůbec možné. A jako, když jsem o tom mluvil ve sněmovně a když jsem o tom psal komentář, tak tam je prostě otázka, jestli, když se tu dějí takovéhle věci, tak jak je to s Českou republikou jako s právním státem. Protože si prostě představte, že někdy to bylo, tuším, kolem roku 2004 nebo 2005, kdy se provalily trestné činy právě Radovana Krejčíře, který pak dramaticky utíkal přímo ze své vily v policejnímu zatčení a podobně a skončil pak někde na Sejšelách a pak se přestěhoval do Jihoafrické republiky a spolu s ním byl obviněn pan Redl, který ovšem, když mělo dojít na soud, tak se zjistilo, že je nesvéprávný, že nevnímá prostě vlastně úkony trestního řízení, takže není možné ho stíhat. Získal na to papíry a de facto byl nevinen. No, ale jako nesvéprávný člověk dostal pas, dostal řidičský průkaz a jak se ukázalo právě v případě pana Mlejnka, tak nějakých 12 let v podstatě podnikal a nakonec to s tou svojí nesvéprávností dotáhl až na to, že podle policie se stal vlastně hlavním obviněným v kauze Dozimetr. Tak ono už vyplulo na povrch ku podivu, že STAN vznikl v roce 2009 a už u vzniku z uskupení Starostů a nezávislých v tom roce 2009 u toho fungoval pan nesvéprávný Redl, který de facto určoval svými penězi, protože on mohl obchodovat jako nesvéprávný, tak určoval dokonce i kdo bude v podstatě vytažen nahoru a kdo bude naopak upozaděn. Každá normální strana, předseda každé takové normální strany by měl být nejenom tak odpovědný, že by podal demisi, ale já se vás ptám, pane poslanče, neměl by být zároveň stíhán,
protože jako předseda STAN, předseda této strany, musel přece vědět o těchto nezákonných a hlavně finančních praktikách. Proč není stíhán? Tak jako v tomto případě to by byl asi dotaz na orgány činné v trestním řízení, ale tady ten dotaz může znít tak, jak může být nadále ministrem vnitra za situace, kdy právě jako celkem prominentní členové jeho strany, včetně, když se to tak nadneseně dá nazvat, otců zakladatelů, jsou stíháni a on šéfuje rezortu, který toto má na starosti. I když samozřejmě by správně neměl mít možnost do toho jakkoliv zasahovat, ale prostě z hlediska politické kultury je toto něco naprosto mimořádného a dělá to z České republiky, co si jako republiku banánovou. Ano, ono, jak nezasahuje ministr vnitra do chodu policie, bylo vidět hned po volbách, kdy ještě jenom jako kandidát na ministra vnitra, protože ještě nebyl prezidentem jmenován, si pozval na kobereček tehdejšího prezidenta policie, pana Šmardu, jestli se tak jmenoval, doufám, že ano, já ty jména pletu, a ten potom okamžitě následující den podal k 31. březnu výpověď. Už to mělo signalizovat, že tento člověk ovlivňuje a bude ovlivňovat dění v policii a nikdy neměl být jmenován ministrem vnitra. Jak to vidíte vy, pane poslanče? No, jako SPD o tomto mluvilo už v době, kdy se jednalo o tom, jestli sněmovna schválí programové prohlášení vlády. Takže tohle jsme rozebírali, zejména Tomio Okamura o tom mluvil několikrát a opakovalo se to na jako zvíce. Opakovalo to i další poslanci, dokonce i z hnutí ANO. Takže to je první takovýhle moment. Druhý moment, který je tam, je prostě ten obrovský přešlap právě se jmenováním pana Mlejnka, protože to oproti té praxi, která byla zavedena tuším už v době, kdy jsme byli ve vládě, to znamená po roce 98, tak od té doby bylo takové zlaté pravidlo, že řediteli zpravodajských služeb se stávají zpravodajci, nikoliv kteří tam slouží, kteří to je nikoliv lidé zvenku. A pokud jde o tu civilní rozvědku, čili Úřad pro zahraniční styky a informace, tak tam je takový první zádrhel už v tom, že je pod ministerstvem vnitra. To je prostě pozůstatek z doby předlistopadové, kdy součástí ministerstva vnitra byla i první zpráva státní bezpečnosti, která se pak změnila tedy na tu civilní rozvědku. Mnohokrát se jednalo o tom, jakým způsobem ji tedy přeřadit někam jinam, ale vždycky to narazilo na to, že
žádný ministr vnitra z jakékoliv vlády se nechtěl zbavit části svých kompetencí, což ta služba jistým způsobem je. A pokud trval 56 dnů, tentokrát tedy Vít Rakušan, pokud trval 56 dnů na tom, že pan Mlejnek má být tím ředitelem a nakonec celou záležitost musel vyřešit pan Mlejnek, který rezignoval a pan ministr vyjádřil ještě nad tím politování, tak tam je třeba se ptát, proč to bylo tak důležité, aby tam přišel člověk zvenku, nikoli v země těch služeb, to za prvé, a za druhé člověk, který měl prostě, jako, protože sám se přiznal k tomu, že asi 12 let konzultoval s panem Redlem možnosti podnikání a scházeli se, tak jako proč byl tenhle moment tak důležitý. Jdeme na další téma. Tím tématem je Ukrajina. Vy se zabýváte geopolitikou. A SPD, pokud se nemýlím, tak SPD se staví proti dodávkám zbraní na Ukrajinu, ale ono se nestaví jenom proti dodávkám zbraní na Ukrajinu, ono se staví proti dodávkám jakýkoliv zbraní do jakékoliv země, kde se provádí boje. Je to tak ze pozice SPD, to je jedna otázka, a druhá, jak se díváte vy osobně na dodávky zbraní na Ukrajinu? Protože vy jste jednou prohlásil ve sdělovacích prostředcích, že jste proto, aby se na Ukrajinu dodávaly zbraně, pokud by to pomohlo ukončit rychleji ten konflikt. Tak mohli byste nám ten váš postoj vysvětlit a říci nám současný váš postoj po informacích, které určitě máte za tu dobu? Tak teď se ukazují dvě věci. Za prvé dodávky zbraní na Ukrajinu ten konflikt prodlužují a vlastně oddalují jakékoliv jednání o tom ukončení toho konfliktu. A tady bych ještě podtrhl jednu věc, a to je přístup české vlády, která pravda dodává ty zbraně tak jako spousta jiných zemí, ale je tuším jediná, která se s tím nahlas chlubí a neustále o tom povídá. Což je velmi nebezpečné, zejména nebezpečné jsou jako podobné řeči, které vede třeba pan premiér o tom, že jsme ve válce a jako lidé, kteří s těmi záležitostmi měli něco společného, jako třeba bývalý ředitel vojenského zpravodajství a pak náš velvyslanec v Afghánistánu Petr Pelc, tak celkem správně poukazuje na to, že prostě při tomhle přístupu může naše vláda, to její vyjádření a to chlubení, prostě vést k tomu, že pokud se to té druhé straně, to znamená Rusům, bude hodit, tak nás může označit za válčící stranu, za takzvané kombatanty,
proti kterým může postupovat podle válečného práva. Takže to je první moment. Druhý moment, který je, je prostě to, že se vůbec momentálně neuvažuje o tom, o nějakém mírovém jednání. Prostě ve vztahu k Ukrajině mír je sprosté slovo a pokud všichni se tváří, že se to rozhodne na tom poli válečném, ale zapomínají na to, co zaznělo už před mnoha a mnoha desetiletími, že válku s jadernou velmocí nikdy nejde vyhrát, protože jako na tom konci to může skončit tím použitím těch jaderných zbraní a tím pádem koncem světa, jak ho známe. On jako k tomu, že se, že dojde ke konci toho světového uspořádání, které známe, tak je asi jasné, že to bude, že k tomu dojde i bez toho použití těch atomových pum. A ta druhá část otázky zněla, jak se nyní po zkušenosti díváte na dodávky zbraní na Ukrajinu. Podpořil tak, byste je nebo ne? Teď bychom jako měli mimo jiné trvat na tom, že bychom měli vyzbrojovat především sami sebe, protože když si to čtu, tak mně připadá, že nejenom my, ale v podstatě celá Evropa se velice efektivně sama těma dodávkama, které tam má, odzbrojila. Ano. No, ono to je přesně podle notiček Spojených států, protože co říkáte na to, že paní ministryně války Černochová prosadila a vláda samozřejmě na to kývla, že koupíme za spoustu miliard americké letadla F-35, myslím, že to je. Ano, ano. A vyřadíme ty osvědčené gripeny, které nám Švédové nabízejí na pronájem zdarma na další roky. Jo, s tím, že bychom jim neplatili za pronájem, ale pouze, a to platíme stejně, ty údržby. Jak se díváte na tenhle postoj paní ministryně války Černochové? No tak paní ministryně samozřejmě právě ve svém vystoupení ve sněmovně popírala tu švédskou nabídku, tvrdila, že to vůbec nebylo oficiální, že to řekl pouze švédský velvyslanec a tak dál, takže už jenom z tohohle vystoupení je jasné, že to narušuje její plány. Já jsem dnes organizoval nebo zaštítil takový seminář, velmi, řekl bych, velmi zajímavý, který se věnoval použití obrany jako pokročilé obraně proti dronům a dalším věcem, a tam z některých referátů naprosto jednoznačně vyplynulo, že ta budoucnost i v toho válčení je v něčem jiným než v těch letounech, právě těch F-35, že ty proti některým zbraním nám nepomohou, nebudou účinné, takže jako já osobně si myslím, že prostě nákup těchto letounů je záležitost spíše toho, jak
rychle dosáhnout toho cíle, který stanovil již Donald Trump, ano, ale postup pokračuje i nový prezident Biden. To znamená, aby evropští spojenci na to vynakládali 2% HDP na zbraně, na obranné účely. S takhle drahými letadly a tak drahou údržbou a dalšími věcmi to samozřejmě velice rychle dosáhneme. Akorát není jasné, z čeho to zaplatíme. No tak to byla další otázka. Ještě máme na to 4 minuty, tak doufám, že to stihneme. Díky těmhletěm nákupům a díky tomu, že jenom za červenec jsme vyplatili z českého státního rozpočtu ukrajinským uprchlíkům přes 1 miliardu korun na těch dávkách nesmyslných, tak budeme kupovat za 100 miliard letadla. Pane Bašto, máme teď přes 2 biliony dluhu. Je vůbec v lidských silách a v silách státu takovýto ohromný dluh zaplatit? Ale jako i to nám, když jsme jednali o té nedůvěře vládě, i to nám vysvětlovali. Prostě vám vysvětluji, že vlastně jaký pak dluh, že jo, jak jediné, co musíme platit, jsou úroky z toho dluhu. Takže máme-li tak vládu, která k tomu přistupuje takto zodpovědně, tak se můžeme nadít úplně všeho. No a co teda ti chytrolíni říkají na to, že taková Argentina už zaplatila Mezinárodním měnovým fondu za 60 let, co se začala zadlužovat, nebo 70 už to bude, tak zaplatila už dvakrát necelý jeden a tři čtvrtě částky, kterou si půjčila od Mezinárodního měnového fondu, aniž by se ta částka o $1 snížila. To všechno zaplatili za ty doby na úrokách. Co na to říkala naše vláda? Ano, tak jako v tomto případě je to úplně stejná situace, jakou zná, tuším podle statistiky, minimálně 1 milion českých občanů, kteří mají dluhy, které jsou vymáhány právě exekučním způsobem, kde se prostě většinou ukazuje, že tu jistinu toho dluhu se jim tak nevždy povede splatit, ale zaplatí, já nevím, jako 7x, 10x a možná 700x víc jenom na tom příslušenství těch nákladech exekutorů a dalšího. A to je ta cesta, kterou oni nás de facto vedou. Jako protože Česká republika, než přišla pětikoalice, tak patřila k nejméně zadluženým zemím v rámci Evropské unie. Takže tato vláda dělá, co může, abychom se stali takovou normální, průměrnou Evropskou unijní zemí i v otázce nesplatitelných dluhů. Tak, pane Bašto, my si dáme teď, protože máme 20. hodinu, si dáme 4 hodinky přestávku, abychom si odpočali. Pak mám na vás ještě 2 otázky a potom bychom dali prostor našim posluchačům, kteří by mohli i telefonovat a psát SMSky, můžou už teď na telefon 731 720 756. Zůstaňte prosím připojen a za 16:15 na 9 se budu těšit opět na slyšenou, ano? Ano, dobře. Máme po přestávce, ještě jednou přeji dobrý večer vám, vážení posluchači, a ještě jednou přeji dobrý večer poslanci SPD Jaroslavu Baštovi.
Dobrý večer. Než dáme prostor našim posluchačům, tak mi dovolte, vážení přátelé, položit panu poslanci ještě dvě otázky. První otázka. Co říkáte na to, že dnes jsem četl vyjádření ruského bývalého prezidenta a vysokého činitele Ruské federace Medvěděva o tom, že Rusko neobnoví dodávky plynu Nord Streamem 1 do Evropy, pokud Evropa nesplní tři podmínky. První podmínku si dal zprovoznění Nord Streamu 2, který je naplněn plynem a je okamžitě připraven k používání a k dodávkám jakéhokoliv množství plynu, které by Evropa potřebovala. Druhá podmínka je, že by byly platby Evropy rublem v rublech a byly by zastaveny všechny, řekl bych, zabavování všech peněz firmám, které s rublem s Ruskou federací obchodují. A třetí podmínka byla zastavení sankcí. Pane poslanče, pokud nebude vůbec dodáván ruský plyn do Evropy, je vůbec možné, aby Evropa totálně neskolabovala, především průmysl, když už nemyslíme na lidi? Jako není to možné. Ono je to tak, že ta závislost na ruském plynu jako nabíhala postupně 50 let. A v okamžiku, kdy se Němci rozhodli, že udělají tedy po té Fukušimě to své Energiewende, zavřou jaderné elektrárny, tak jedinou alternativu, kterou tam měli, byl ruský zemní plyn, nebo lépe řečeno prostě zemní plyn z Ruské federace dodávan potrubími, které se postupně stavěly, třeba Nord Stream 1, že jo, pak posléze Nord Stream 2. To je první věc. Druhá věc, která je, a ta souvisí s těmi sankcemi a s jistou tedy krátkozrakostí na naší straně, na straně Západu, protože my jsme se domnívali, nebo Západ se domníval, že sankce uvalené na Rusko způsobí mimo jiné to takové problémy, že ono nebude moci pokračovat v té válce na Ukrajině. Zdá se, že je to v opačném gardu, prostě v okamžiku, kdy ty sankce udělá Rusko v té zimě, tak se Evropa, Evropská unie dostává do prakticky neřešitelných problémů. A nejhůř na tom bude my, protože naše závislost na ruském plynu je tuším 97%. Ano, já jsem to taky někde četl. Je to prostě tak, jak když jsem si pročítal některé ty ruské komentáře a další věci k tomu, tak oni prostě říkají, že Putin se rozhodl jít cestou cara Alexandra prvního, prostě čeká na ten mráz. A jestli jsou ty předpovědi, no oni jsou nejasné, ale předpovědi tvrdí, že zima, letošní zima by měla být poměrně tuhá. Pokud se to stane, tak jako
nechci opakovat to, co říkala spousta odborníků, co by znamenalo zastavení všech dodávek jako ruského plynu. Jako je pravda, že se to všechno se dá nějakým způsobem nahradit, ale ne hned. A předpokládá to spoustu času, nebo lépe řečeno spoustu peněz a ještě víc spoustu času. A my budeme mít problém, jak přežít jednu zimu. Případně, jak na to upozorňovali někteří odborníci, že by se jako Evropská unie, aby se z toho dostala, tak by musela přežít 10 těžkých zim. A správně upozorňuji na to, že prostě než by k tomuhle došlo, tak by Unie neexistovala. Tak to je, já mám stejné obavy a bojím se právě taky téhleté zimy. Oni tedy lidi se chovají pragmaticky, protože oni v podstatě už se aspoň tady na venkově zásobují dřevem, které chtěla Evropská komise na šílenství Gréty Thunbergové taky zakázat jako neekologické, tak ti lidé pragmaticky se tady na vesnicích zásobují dřevem, aby nezmrzli tou zimou. Druhá otázka, ta se týká geopolitiky. Skončil premiér Velké Británie Johnson, a který byl velký kamarád Zelenského, a byli tam dva kandidáti na premiéra. Jeden tam byl takový tmavší, nějakého asijského původu, jmenoval se Sinuk. A potom tam byla 47-letá paní, která se jmenuje Trasová. Psáno jako písmeny Trusová. Mně to okamžitě přijelo jako ekvivalent předsedkyně Evropské komise von der Leyenové, který má také podobné jméno v češtině. Tato dáma už před časem prohlásila, že je nutno připravovat veřejnost Velké Británie na otevřenou válku s Ruskou federací a nevylučovala použití lokálních atomových zbraní. Pane poslanče, jste diplomat, zkušený politik, co to může znamenat, když se do čela Velké Británie, ohromného spojence, řekl bych dvojčete Spojených států, dostane člověk, tedy žena, která má takovéto válečné choutky. Není to ohrožení existence nejenom Evropy, ale i světa? Já z toho mám strach. Samozřejmě, že ten strach je v tomto případě na místě. A já bych si tady dovolil upozornit na jeden moment, kdy prostě všichni volali po větší účasti žen v politice a očekávalo se od nich, že by do toho mohli míst jako takové prvky, které by tu politiku činili přijatelnější, méně nebezpečnou. Pravý opak je pravdou. Když se podíváte na výroky o použití jaderných zbraní, tak první s tím přišla Julia Tymošenková hned někdy v roce 14, kdy tedy usoudila, že spálit těch 8 milionů ruskojazyčných Ukrajinců atomovými zbraněmi by bylo možné řešení. U nás o tom, že použít jedné zbraně na obranu Pobaltí, se vyslovila
také paní ministryně Langšádlová, tenkrát tuším ještě jako poslankyně. Ano, ano, ano. A teď jako o paní ministryni obrany Černochové a jejímu přístupu k otázkám války a míru asi taky nemá cenu moc mluvit. No a pokud jde o Liz Trussovou, tak ta to řekla asi nejvíc natvrdo, kdy prostě prohlásila, a ona to myslela jako součást své předvolební kampaně, a ku podivu jí to vyšlo, kdy tedy se jako řekla, že ona bude-li třeba, tak se spisknutím toho červeného tlačítka problém mít nebude. Ano, ano, já jsem to slyšel taky a divím se, že to u veřejnosti prošlo. Já vím, že veřejnost nevolila, že to volil parlament, ale... Ne, nevolil to parlament, volili to členové konzervativní strany a jí zvolilo 80 tisíc, zatímco jejího protikandidáta jenom 60 tisíc. Takže o premiérovi Velké Británie rozhodlo tedy 140 tisíc lidí členů té partaje. Já nemám informace zatím, co jak to ponese britská veřejnost. Doufám, že nám to naši posluchači z Velké Británie pošlou mailem, protože to je čerstvá zpráva, že se stala paní Trussová premiérkou. Ale zeptám se ještě na jednou související věc. Ono totiž toho válečnictví v té Evropě přibývá. Podívejme se jenom, co říkáte na postoje pobaltských států, které tvrdí, že je potřeba napadnout vojensky celou Ruskou federaci, aspoň jejich evropskou část, protože jinak je ten ruský medvěd ohrožuje. Já jsem nikdy nezaznamenal, že by Ruská federace byla agresivní vůči pobaltským státům. Proč podle vašeho názoru takto postupují pobaltské státy, když jsou de facto energeticky stejně jako my závislí na ruských dodávkách? Tak tam je obava, která se opírá o dvě věci. Za prvé o minulost, že jo, protože to jsou zkušenosti ze 40. let, nebo lépe řečeno z roku 40 a pak z roku 45. To je první moment. Druhý moment pak je jejich vztah k jejich ruskojazyčným obyvatelům. Nelze říct, že občanům, protože ti Rusové, kteří žijí v těch pobaltských republikách, jsou vlastně neobčané. A z toho vyplývají také právě ty obavy. Takže oni jsou jak historicky vnější, tak také vychází z vnitřní politiky a ze strachu z toho, co by se stalo, kdyby v tomto případě jako ta doktrína Ruské federace o ochraně Rusů, ruskojazyčného obyvatelstva by mohla být uvedena jako v praxi. Takže to je toto. Jinak jsem si ještě... A ty obavy, které mají právě pobaltské země, tak jsou velké. Já si myslím, že jsem čet, že estonská vláda říká, že by měly proběhnout nějaká cvičení, aby si nacvičovali
vedení partizánské války, protože počítají s tím, že se s Ruskou federací do válečného konfliktu nakonec dostanou a že teď je čas na to nacvičit si, jak jednat pak. Tak jdeme na otázky vás, naši posluchači, a jenom opakuji, že já jsem své otázky položil, takže teďka je to na vás a můžete telefonovat také do vysílání na telefon 731 720 756, tedy do studia PETA. Jenom malou poznámku pro vás, vážení posluchači. Už druhý týden vysílám ze studia Kladna za pomoci Martina Dukáta, protože ve studiu Beta nahoře mi vyhořel ošklivým způsobem, nebezpečným způsobem mixážní pult. Takže se muselo vybrat nový mixážní pult, museli jsme ho objednat, musel se zaplatit, není to nic levného a potom ho budeme muset instalovat a znovu celý studio obnovit. Takže abych nemusel, nebo abych mohl vysílat, tak to je jenom díky studiu Martina Dukáta za jeho pomoci, takže Martine, díky, že tady mám u tebe azyl. Tak, to byla jenom poznámka a byl jsem z toho teda poměrně dost znechucený a hlavně vyděšený, protože to, co se tam stalo, tak mě to vyděsilo zkrátka. Tak, jdem na ty otázky. Dobrý večer. Vždy jsem nadával, že si likvidujeme armádu. Zejména mě trápila ztráta letišť a trestu hodně ořezané vzdušné síly. Ale od té doby, tak já nejdřív mu telefonát a potom to dočtu tu SMS-ku, protože se mi schovala teď, takže mu telefonát. Pak se k ní vrátím. Dobrý večer. Dobrý večer, jsem na vysílání? Ano. Dobrý večer, tady je posluchač Miloš. A já bych se chtěl zeptat dnešního hosta pana Bašty, když byl vlastně velvyslancem v Rusku a potom na Ukrajině a má celou řadu zkušeností z politiky a z diplomacie, tak jestli si myslí, že ten stávající konflikt, který probíhá na Ukrajině, byl vyprovokován a pokud ano, tak jestli by mohl říct, kým podle něj, teda podle pana Bašty. To je všechno. Dobře, děkujem. Naschledanou. Naschledanou. Tak, pane Bašto, prosím. Tak jako ten základ toho konfliktu nastal v roce 14, kdy došlo k občanské válce uvnitř Ukrajiny, vytvořily se ty dvě lidové republiky na východě a pak v podstatě 8 let se tam byl válečný stav, kdy prakticky neexistoval den, kdyby nebyla nějaká válka. A skončilo to prostě tím, že do toho vstoupila Ruská federace svými ozbrojenými silami 24. února letošního roku. A já bych řekl, že bych nemluvil o tom, kdo to vyprovokoval, protože na všem se vždycky podílejí obě strany. Spíš bych to celkem správně označil za zástupnou válku mezi Spojenými státy a Ruskou federací, neboli chcete-li kolektivním Západem a Ruskou federací. Já bych ještě dodal, podle Martina Kollera, že ten 24. únor byl jenom o týden dřívější datum, než masivní ofenzíva ukrajinských ozbrojených sil na Donbas a Lugansk, kde měly být zničeni tyto země a ta revoluce, nebo v podstatě ta občanská válka tam vypukla, protože
tam ukrajinská armáda prováděla genocidu etnických Rusů, jak tam byly ty slogany, že buď Moskali utečou do Ruska, anebo je Moskali říkají Rusům etnickým, anebo je vybijou. A takže podle Martina Kollera má informace o tom, že už více než měsíc, spíše však dva měsíce, docházelo na ukrajinské straně k uložení vojenské techniky. Tady je odkonzervování. To znamená, že vojenská technika, která je předpokládaná k nasazení, se musí z těch skladů vyndat a připravit k tomu, aby byla mobilní. A to se dělo minimálně měsíc, ale spíše dva měsíce předtím. Takže asi takhle ten útok přišel dřív, než by byl opačným směrem. Tak tvrdil Martin Koller. Řekl bych, že to je náš největší vojenský odborník a analytik tady u nás. Tak teď k té SMS-ce. Tak já ji přečtu znova. Dobrý večer. Vždy jsem nadával, že si likvidujeme armádu, zejména mě trápila ztráta letišť a trestu hodně ořezané vzdušné síly. Ale od té doby, co je Česká republika naprosto jednoznačně lokajem Spojených států, jsem vlastně rád. Pokud bychom měli silnou armádu, vážně by hrozilo, že by nás USA tlačili do války s Ruskou federací, potomka osvoboditelů. S touto naší malou armádičkou toho můžeme být pro nedostatek techniky zatím ušetření. Vše zlé je k něčemu dobré, píše Michal Střebíče, a já se ptám, co vy na tuto SMS-ku, pane Bašto, říkáte. Tak my jsme o tom mluvili na samém začátku. Z mého pohledu to hlavní poučení, které je z té války na Ukrajině, tak je, že bychom měli začít urychleně budovat teritoriální obranu. A to znamená, měli bychom mít takovou armádu, která bude schopná hájit naše území. Tento typ armády se nedá použít jako expediční sbor. Já se podívám na další SMS-ku. Dobrý večer. Celou demonstraci 3. jsem viděl v přímém přenosu. Někteří vystupující dobré myšlence ukázat protinárodní vládě, že další revoluce už nebude sametová. Dělali medvědí službu. Je třeba, aby takové protesty organizovala SPD v součinnosti se 4-5 nejvýznamnějšími stranami, představujícími možnou změnu, a nenechávala to tak na chaotické platformě. Ujel by i jí vlak, který už ujíždět začíná, píše Jirka z Pardubic. Prosím, pane Bašto, já vám k tomu ještě potom jednu připomínku, ale nejdřív, abyste se mohl vyjádřit vy. Tak je nepochybné, že touto demonstrací to nekončí, že že vlastně odpor proti politice této vlády bude pokračovat, a pak dojde i na to, aby to nebylo organizováno chaoticky. Já si myslím, že třeba dnes to shromáždění těch odborářů je také dobrý začátek, protože to je další síla, která, pokud by mělo dojít k nějakým větším demonstracím, stávkám a dalším, tak je to osvědčené. Jsou v tomto ohledu třeba, když si vzpomeneme na rok 89, tak jsou to osvědčené instituce. Já bych jenom k tomu dodal jednu věc, že
Ano, máte pravdu, že dnešní informace, já jsem to nevěděl, až jsem se to dozvěděl v předešlém vysílání před hodinou a půl, tak to setkání těch odborářů je velmi důležité právě proto, aby se eventuálně mohla zorganizovat nějaká stávka, nejlépe generální stávka. Takže to je nejlepší, ale ještě k tomu, k té demonstraci toho 3.9. já se domnívám, a teď asi buďme, nebude mít SPD rádo, já se domnívám, že SPD, které oznámilo demonstrace po volbách, takže promarnilo historickou šanci uspořádat podobnou demonstraci velikou, kam by stejně tolik lidí přišlo, aspoň já se to domnívám, a postavilo se do čela těch protestujících lidí. Takto přenechali tu iniciativu naprosto marginálním stranám, které se ale díky tomu budou moci v případě předčasných voleb, ve kterých moc nevěřím, tak by se mohli dočkat i poměrně úspěchu. To je můj názor. Jestli to chcete komentovat, pane Bašto? Já se to takhle, ta budoucnost s ohledem na to, o čem jsme mluvili, o těch možných ekonomických problémech, které nás čekají, je natolik nepředvídatelná, že si opravdu nemyslím, že jsme teď na podzim v situaci, kdy i když se sejde na další demonstraci 150 tisíc lidí, takže by ta vláda padla. To je třeba, to je běh na další trať. Ale je jako dobře, že lidé dávají najevo své odhodlání. Já jsem tady opakovaně tvrdil a znova to tady řeknu, protože je to velmi potřebné, aby to slyšelo co největší počet lidí. Na té demonstraci mě chyběl jeden argument. A ten argument měl zaznít, že nejdůležitějšími budou pro rozklad, rozkol pětikoalice, budou podzimní, komunální a senátní volby. Znova jsem říkal, nebo opakovaně jsem říkal, že když ti stanaři a ostatní, kteří teď jsou přicucnuti na těch placených funkcích, na těch městech a obcích, by se ocitli zásluhou vedení státu a té pětikoalice mimo své funkce a mimo příjem ze státního rozpočtu, tak by zákonitě museli začít nadávat a tlačit na to své vedení těch politických stran a to by tu koalici mohlo rozkolísat a rozhádat. Pokud se toto nestane a volby komunální a senátní dopadnou stejně jako dopadly volby parlamentní nebo sněmovní, tak tato vláda sama od sebe, i kdyby tam bylo milion lidí, tak sama od sebe neodstoupí. O tom jsem taky přesvědčen, pane Bašto. Tak jako já jsem, musím říct, celkem s potěšením zaznamenal opakované výroky pana premiéra Fialy a některých dalších lidí, hlavně z ODSky, a myslím si, že provádějí, že jako dělají pro SPD a další demokratické strany velmi dobrou předvolební kampaň, která povede k tomu, že by se třeba na té úrovni té komunální politiky i ve větších městech a v Senátu mohla situace změnit. Mám tady další SMS-ku. Dobrý večer, pane Kapale a pane Bašto. I když jsem od pana Kapala slyšel důvody, proč na sobotní demonstraci nevystoupil Tomio Okamura,
tak znovu vemu telefon, protože mi přikryl tu SMS-ku a potom se k ní vrátím. Tak dobrý večer. Dobrý večer, to je Slovenka Iveta a já vás všetkých moc zdravím, aj vás, pán Kapal, aj vašeho pána hosta. Já chcem iba podotknout, že nemali by sme zapomínať, a teda hlavně Česká republika by nemala zapomínat ľud česky, na to, ako sa Tomio Okamura celý čas za nás bije. Ako celý čas nás ochraňuje a chce nás vyviesť z Európskej únie. A to je velice dôležité. Takže pri voľbách by mali na toto ľudia celý čas myslieť. Nie, že sa teraz tam niekto objavil na tých protestoch, nové strany, že chcú založiť a tak, ale chcela by som podotknúť, kto sa celý čas za nás bije, kto chce pre nás jediné to dobro. Tak ja vás moc zdravím, ďakujem a držím palce a ať to všetko dobre dopadne. Ďakujeme. No, ďakujem, nashledanou. Tak pane Bašto, nejdříve, prosím. Já jako naprosto souhlasím, konec konců, když si vzpomenete na loňské volby, je to, že jo, necelý rok, tak právě to, že se tam objevilo takové množství těch politických stran, které byly kolem 5%, vedlo k tomu, že vyhrála pětikoalice. Takže je zapotřebí si opravdu pamatovat, kdo je meteor a kdo na té obloze září už dlouho. A já bych k tomu dodal takový příměr. Je to bretaňské přísloví, které tvrdí, je lepší ženě občas koupit květinu, než pro ní dřít celý život jako zvíře. Květinu ocení, tu dřinu zapomene. A toto bretoňské staré středověké přísloví přesně koresponduje s tím, co říkala paní posluchačka ze Slovenska. SPD tady celá léta bojuje jak lev za český stát, za český lid, za český národ, aby se měli lépe. A má na to málo sil, ale je to vinou voličů. Ale to se najednou zapomíná. Protože ti lidé, přesně jako ty manželky, zapomenou na to, že ten člověk pro ní, aby se jí uživil, dře celý život na celý dny v práci, zase ten druhý flákač jí občas přinese kytku, poplácá jí po zádech a ona z toho je hin. Přesně tak se chová český národ. Čeká na bílého prince, nebo na prince na bílém koni, nebo na planické rytíře, na spasitele, na mesiáše. A myslí si, že ten teďka, co se objevil, tak je mesiáš. Předtím to byl volný. Teďka je to někdo jiný. Zase to bude támhleten nebo támhleten. Ne. Měli bychom počítat s tím, a zpívá to i Svěrák ve své jedné písničce, aby nestráceli lidi staré známé pro nové. To znamená, nestrácejte naději v toho, kdo pro vás celá léta tvrdě bojuje. Protože pak, pokud to ztratíte, hrajete přesně do not pětikolce. Tak to jsem chtěl, pane Bašto, jenom dodat. Jestli... Tak já jdu na tu SMSku. Dobrý večer, pane Kapale a pane Bašto. Když jsem od pana Kapala slyšel důvody, proč na sobotní demonstraci nevystoupil Tomio Okamura, dále mě mrzí, že se hlasování o nedůvěře vládě nepodařilo protáhnout do soboty. Lidé na Václavském náměstí by určitě hlasování ovlivnili, a dále mě ještě více mrzí, že jste nespojili síly na Vysočině se stranou PRO, kde nasadila strana PRO silného kandidáta Tomáše Nilsna. Nešlo by se ještě se stranou PRO domluvit? Třeba i s tím, že byste na Vysočině stáhli svého kandidáta. Jde přece o vítězství a ne o rozdrobení sil ve volbách. Děkuji za odpověď, Tomáš z Vysočiny. Pane Bašto,
Prosím o vaši reakci, já potom taky k tomu něco řeknu. Tak jako na to, aby se domlouvaly nějaké koalice, tak už je pozdě. To už bylo. A pokud jde třeba o to hlasování, které je do toho, do Senátu, tak tam se to většinou dělá to spojení sil v druhém kole. Já bych jenom ještě řekl, proč jste se nesnažili prodloužit váš názor na to. Prodloužit. Protože to fyzicky zas tak moc nešlo. Za prvé jsme jednali 22 hodin v kuse. Za druhé jako vystoupili prakticky všichni opoziční poslanci, nejenom za SPD, ale mám pocit, že snad i všichni za ANO tentokrát. A jako měli jsme jich jenom 84. Oni měli těch svých, tuším, že 104 nebo 101. A jako i kdyby se hlasování o důvěře, nedůvěře vládě protáhlo do soboty, tak na poslance vládní koalice by to samozřejmě žádný vliv nemělo. Naopak, víc by se vyděsili a víc by drželi při sobě. Tak já bych chtěl jenom dodat, jak je to s tím, s tou spoluprácí SPD s PRO. SPD oslovilo Trikoloru, kde se domluvili, mají společné kandidátky asi v 60 městech a nekontrolují se tedy na senátních volbách. V době, kdy to ještě bylo možné, oslovilo SPD i představitele strany PRO s tím též návrhem, aby si udělali za prvé do komunálních voleb společnou kandidátku, to znamená, že by to byla kandidátka SPD, Trikolory a PRO, a že by nedávali proti sobě kandidáty, aby se nedrobili hlasy. Zatímco Trikolora na to přistoupila a udělala velmi dobře, představitelé PRO řekli, prohlásili, že už mají kandidáty nominované a že na tom nehodlají nic měnit. To znamená, že nabídku SPD v době, kdy to bylo ještě možné, odmítli. A podle vyjádření některých členů PRO je jasně vidět nechuť, znova opakují, nechuť spolupracovat se SPD. Tak, pane Bašto, máte k tomu, co jsem říkal, něco? Nemám k tomu nic. Já jsem to říkal už předtím. Tohle se mělo domluvit ještě předtím, než se ty kandidátky podávaly. A teď prostě žádat, aby někdo odstoupil ve prospěch někoho jiného, tak to je jako poněkud neobvyklé. A nesmysl v podstatě. A trochu nesmysl. Tak já vemu ještě telefon. Dobrý večer. No, dobrý večer. Dneska už po třetí, pane Kapal. Obou si vás vážím a oba zdravím. Mám takovou jednu dnes na připomínku, jako i námět možná. Nakonec jsem to říkal při vysílání u Zdenka Chytry v pátek, jo. Nebylo by špatný na jednání, škoda, že to nevyužili už teďkom při tom dlouhém jednání, si vzít do toho spolku parlamentu Petací Jehlice a Kudíčka z SPD a dělat, že štrikujou, a ono by to některý paní možná došlo, jako jo. To je jedna věc a pak chci říct jednu věc, nevím, ale
zhruba 3 týdny a budeme mít volby. A já bych vám řekl upřímně, budeme tady volit jako do Senátu v tom našem z Vysočiny a do dneška nevím, kdo tam bude za SPD, ale přitom, když jedu po silnici a musím jít za autobusem, tak na mě čučí Pepa Vyskoč. Jo? Takže chtělo by to asi zřejmě využít internet a pan Okamura možná by mohl třeba při těch svých okénkách tam říct, jako ten obvod budete na ten obvod budete na ten a ten je ten a ten, ten je dělník od soustru a to je inženýr a to je docent a to je, já nevím, uklízečka třeba a tak dále a tak dále. Jinak se mějte pěkně a držte si. Díky, naschle. Tak prosím, pane Bašto. No tak zatím probíhají třeba poutě SPD, na kterých se o tomhle mluví. A pokud jde o tu Vysočinu, tak já jsem někde zaznamenal takový slogan, že ať Tajvanci volí Tajvance a Češi Čechy. Tak tady mám poslední dotaz, protože se nám nachyluje čas. Dobrý večer. Pánové, jaký má vážený host názor na Václava Havla? Děkuji, Michal 62. Tak jako Václav Havel přes všechno, co se o něm ještě říká, tak je, byl velmi významnou postavou našich moderních dějin. Konec konců byl, jestli se nemýlím, tak zůstal prezidentem od roku 89 až do roku 2003, což je jeden z evropských rekordů. Myslím, že ho překonal jenom Vladimír Putin a Angela Merkelová. A jako na to, abychom ho hodnotili, já jsem historik a tak vím, že na to, abychom Václava Havla hodnotili objektivně, tak uplynula příliš krátká doba. Já na to mám názor jasný už za ty doby, kdy ještě prezidentoval. Byl to člověk, který nás zaprodal. Byl to vlastizrádce, sluha sudeckých Němců, sluha Američanů a v podstatě nenáviděl český národ a slovenský národ, což mu Slováci konec konců dali najevo vajíčky, když jim tam jeho zásluhou zrušil v Martině ty vojenské závody, výrobní závody. Takže pro mne, pane Vašto, je Václav Havel synonymum nejhoršího vlastirádného politika, kterého výjima protektorát jsme tady u nás vůbec měli. To je můj názor. Tak. Poněkud zapomínáte na jeho aktivity před listopadem 89 a v listopadu 89. Ale nezapomínám. Taky si pamatuju, jak přišel chudák fotograf, který přišel o práci Havlům pro peníze, protože dostávali spoustu peněz ze zahraničí. V šuplíku byli, otevřel šuplík a tam byly 100 dolarovky a franky švýcarské a spoustu. A dostal tenhle ten chudák, Jirka Wolf, dostal tehdy 50 dolarů, aby koupil něco dětem. A on neměl dlouhodobě práci, protože ji nemohl sehnat, nebo já nevím proč. Takže já si to všechno taky pamatuju, pane Bašto. Takže za prvé a za druhé si taky pamatuju, co řekl George Sereš, že od 68. roku byl jím připravovaný Václav Havel na funkci prezidenta
a poplácal se po hrudi, že se mu to podařilo, stejně jako u slovenské Čaputové. Tak to jsou mé zkušenosti. Takže, ale to je tady u nás na rádiu, má každý právo se vyjádřit podle svého, takže já váš názor samozřejmě beru, já mám názor jiný. Tak, vážení přátelé, pane Bašto, díky za to, že jste si na nás udělal čas. Já vám přeju hodně zdraví hlavně a hodně sil do toho nelehkého boje s těmi lidmi, protože to musí být, bavit se s takovými lidmi, jako je Pekarová, Stanjura, jako je Richtrová, Fiala, to musí být velmi náročné na nervy, tak vám přeju hodně silné nervy, hodně zdraví a hodně bojovné nálady do dalších bojů a děkuji, že jste si na nás udělal čas. Děkuji, taky. Takže, vážení přátelé, jo a teď vám přeju příjemnou dobrou noc a pozdravujte ženu. Vyřídím. Takže loučím se také s posluchači a děkuji za jejich otázky. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s poslancem SPD a bývalým diplomatem, politikem, chartistou Jaroslavem Baštou. Ode mne ze studia Beta, byť vysílaném ze studia Chladno, je to vše a já vám přeji taky příjemnou dobrou noc a budu se těšit na slyšenou s vámi zítra, kdy nejprve budu od 17. hodiny číst skvělou knížku Geopolitika Číny od Oskara Krejčího a od 19. hodiny tady bude, kdo jiný, je druhé úterý, takže Martin Koller.